Jo. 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 Tak počkej, 3-2-1 a až na jedna začne, ne, na nula, na pojím. Takže Mulin... Takže kdy, na jedna nebo na 3-2-1 a... Jo? Takže, ale Mulin, ty píčo, jo. A tak Mulin, ty píčo. Jo? 3-2-1. Mulin, ty píčo! Ty já jsem slavnej už teďka. Jak to? No, táčíš. Ty krávo, Mulin, teplomulin. Co? Jsem vola. Kde Mulin? Zdar, pejku. Kam si mi za ním dojet, ty vole? Já musím vidět, ty vole. Co to vůbec jako? Já říkám, jeden za ním, ty vole, oni ne, vole, říkám, jo, jeden. Ty vole, Muli, ne. Já si tě vidím, ty vole. Ty vole. To je pilina. Kde ty to kamery? Kde ty to tady u obcí? Čo byste jeli, nebo ona ta paní zase vyskočí, vole. Jak tam vypadáš, Milane, to by to dneska sluší. Milane, ty jsi dneska umelná, nebo učesal. To jsme od věcety dál. Nekuš to furt. Nekuš to furt. Jo, to jsem si říkal, to je před můj nějakému. Tak to prostě. A ještě tady... Jenom se počkat, když seš přidáčko. A s babou víš co, ne, s babou vylísa. Tak kluci, nechte toho, jako. Jako nechte toho, mě to fakt ruší, jako. Nahoře, mi, tam... nahoře mi spí, vole, bratránek, vole, je mu 16, jako. A ty vole, a dole mám starýho dědečka. Já dole mám starýho dědečka, to by babka na mě začala čumět. Co čumíš, babo, jako? Já mám taky rodinu. Co to vypij. To víš, jo. Ej, ty máš nemám, malíčku máš nemám. Já to nechci. Já byl včera, ty vole. Stlumené muziku začíná vytuhnout za chvíli. To jo. Mulin, počkej, ty vole. Ten bude jak dělobůh. Ještě na to, ať to pošlem fotříkovi. Milane, máš to ferneta, napise. Ty máš lak na rakve. Lak na rakve. Prej to ani pít neumíš, jo. Ty jo. Milane, to čau, tati. Čau, tati. Mulin si dál a hned zalez do stanu. Jsem spal hned. Se pobyl za stanem a dobrý. Ne. Ale tam nemáš zase jaký svítí. Tam se to ne. Druhý patr spí. No. Ne, tam. Já jsem se tam nahoře. Jo, no. Když říká tam nahoře, ale jako ta, svítí, ta paní, ty vole, to mě podělalo. Ta tě dodělala. No, úplně nejvíc. To tady končí prostě. To se tak nějak. Kolik je hodin? Tak zhruba 21. Ne, to je čas. To odběží a krylo. Tyba, no, tak nějak bude 20. No, tak nějak. Baba už by... Ne, víš co. To by jako do chatka už nepřišla, ne, víš co. To bys mi svázal tady za všechno. Víš, jako zkušenost, to by měla přišlet paní. Dobrý den, paní. My vás nechcem zlobit, pojďte s náma. Já vás se sám musím. Ne, je babo. Ne, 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 když se vám chceme omluvit, že já nejdu, pojďte s náma. Máme narozeniny, ale už by jaký se nasměroval, pojďte se a nechcete laskovinku, máme šupky a dejte si, dejte si. My to trochu slumíme, já slibuju, ale do dvou hodin to dobrý. Jako nejdu, ale do tří do rána s to vytuhnem, co se na to přestane hrát. Jasně, no. Bych tam pozval na panáčka na dva, babka by usměla spokojně na gauči a potom bych chodil kolem a jenom šumá tu bábu blbou. Máme jít po ňáry. Nenebo je víc patra. Poslouchej, máme jít po ňáry. Milane, na napise. Milane, napise, jsi povolnější. Milane, na. Tienen 20 hermanos en cada panchel. Busquen la basura, algo que comer. Es que el tío
co?